Takže čau, ahoj. Já zkusím teďka v rychlosti vysvětlit, co se 28.7.2023 vlastně stalo. Ekolka pořádala test ride, kde byl pozvaný i Adam, neboli Vronkvej. V Praze jsme jezdili prostě takový kopce a po týdní polovině jsme si dali pauzu, a pak jsme vyrazili na další část. Jelikož už jsem byl asi nějak jako unavený, ale spíš to prostě byla jenom, jenom blbá náhoda, tak při jednom pěti skůčku prostě nebylo to nic extra, žádný prostě žádná vejška nebo se vyplakolka nebo prostě nějaká jako technická závada na té jednokolce, nic. Prostě moje blbost, náhoda, při tom dopadu jsem padnul do takového prostě listí šutrů, kde se mi to zavlnilo. Já jsem si kecnul na zadek a otočil jsem se prostě do vrtule. No a hrozně šikovně jsem si těma špičkama e, zaril do, do země. Ty špičky zůstaly v té zemi zapíchlí a já jsem se vlastně otočil. Takže když jsem si kecnul zase prostě zpátky na zadek, tak jsem se podíval na pravou nohu a ta byla úplně prostě do, do pravýho úhle otočená. Prostě ten noha a kotník byl úplně prostě takhle. Takže jsem si vědomě to vrátil naspátek, něco tam jakoby chrouplo, adrenalin fungoval, takže jsem se postavil. Jako bolelo to, ale, ale prostě nic hrozného. A zjistil jsem, že asi to není úplně dobrý takže jsem e, test ride ukončil, e, rozloučil jsem se s klukama, s Wrongwayem a nějak jsem se musel dostat do holu. Takže ještě z Prahy jsem se e, jakoby odvez autem, že na mě pak teda donutila jít doktorovi, i když jsem si teda myslel, že mám prostě jen, jenom otočený e, kotník, začalo to tak jako modrat, ani ne moc jako otejkat, ale přeci jenom, že na mě donutila za což jsem jí teda rád, tady do Kladenský nemocnice, kde se stal poměrně velký průser. Tady na pohotovosti mě dá se říct suprově odbyly. Doktor se na to podíval od stolu, prostě jo, dobrý, máš nějaký těžký víro, já tě pošlu na rengen Vyrazil jsem na rentgen, tam mi zrengenovali tu spodní část té nohy, protože že ho šlo v okotník na rentgenu nebylo vůbec nic vidět, takže mi borec z Kladenské nemocnice ani nic jako nedal, řekl, ať si vemu i báč, ani, ani hole, prostě nic, a ať vyrazím domů a kdyby se náhodou něco dělo, ať se vozvu. Takže jsem po svých po té noze zraněný, normálně vodpajdal do auta a jel jsem domů. Ta noha se mi nějak nezdála, furt to tak jako divně bolelo, Hlavně mě to bolelo, eh, jakoby ve vyšší části v lejtku, jo? ani ten kotník mě moc tolik jako nebolel, ale byl mě kotník, takže jsem si radši zajistil eh, na soukromí klinice, ne vlastně kecám, to nebyla ještě <laughs> soukromá klinika, ale máme takového v uvozovkách už rodinného doktora v, v Kralupech, eh, jo, začalo to tak, eh, začalo to... Pavlem, Pavel Syrový z Kralub, kterýmu jsem přesně řekl, co se stalo. A on jako první, co řekl, takže když se děje takovýhle zranění s kotníkem, tak je potřeba to zrengenovat komplet. Takže mě zrengenoval od kolene dolů. No a tam zjistil, že mám zlomenou lítkovou kost. Takže mě dal sádru, nebo sádru, takový ten sucháč, takovou tu dlahu od od vršku až, až dolů, takže jsem měl znehybněnou vlastně celou pravou nohu. Z levýho kolene, kterého jsem si teda taky otočil, tak tam mi vytáhl nějaký výpotek, takže krev, krev s nějaký, nějakou prostě jakoby tekutinou. A řekl mi, ať se objednám na ortopedii, aby to viděl odborník, protože on je chirurg. Není to přímo ortoped, ale ať si zajistím chirurga, eh, ortopeda. Takže pak jsem si teda našel odborníka ortopedia eh, pana doktora Lesenského v Praze, kam jsem vyrazil asi za tři dny, kde měl volno a on chtěl eh, svoje rentgeny. Takže znova na rentgen, eh, znova mi rentgenoval tu nohu eh, od, od zhora dolů, a když se mě zavolal do ordinace, tak tak se mě rovnou zeptal, jestli mám sebou věci, že jdu na sál. Protože uh, on první zjistil, že mám takzvanou mezozonovou zlomeninu. Nevím, jestli to vyslovuju dobře. Já to dám asi do popisku, kdyby to někoho zajímalo. Ale je to atypický zranění většina u sportovců, kde vlastně se ten kotník uh, vyrotuje do extrémní polohy. A jak se dostane do té extrémní polohy? tak ta lítková kost se naproží tak moc, že ve vrchní části, v té první třetině pod kolenem rupne. A to se přesně stalo mně. E, super je, že pokud se tady to nefixuje šroubama, tak vznikne doživotní prostě omezení. Ten kotník je rozklebený, protože ta, ta rotace vlastně rozklebila to pouzdro, nebo prostě já nejsem doktor, ale co jsem z toho pochopil, tak se to prostě e, rošklebí a nefunguje to tak, jak má e, ta zlomenina té lítkové kosti, jenom značí to, že se tam stalo něco takového. Není až tak jako nebezpečná, protože pak, co jsem zjistil, tak lídková kost se často používá jako štěp, prostě se ta kost bere e, na nějaké zranění, kde je potřeba vlastní kost. Takže tu nikdo neřešil po celou dobu, to, to, to sroste, lítková kost, ona tam funguje jako by stabilizace toho kotníku. Ale je průšvih ten rošklebený kotník, který, když se nes, nesfixuje e, těma šroubama, tak pak e, to jsou doživotní následky. Jo? Takže boreček nakladně, e, toho ani nenapadlo, když, když jsem mu řekl, že jsem měl kotník do pravého úhle, e, něco takového eh, mi říct nebo zrengenovat, prostě máš víron domů, namaj si to i báčem a čus. No, tak to, kdybych jako zůstal u tohohle, tak ono se to jakoby spraví. No, on ten kotník se dá nějak tak dokupy, bude to dobrý, ale časem přijdou poměrně značné problémy. Takže Kladenská nemocnice, nemohl jsem teďka vyštrachat, jak se ten Blbstein jako jmenoval, který mě takhle odbil, ale díky mu, a doufám, že pomáhá aspoň ostatním a já jsem to jenom prostě schytal, že měl asi byl den, takže, takže, tak. Ale nedalo mi to, díky bohu, že jsem šťoura, našel jsem si eh, pak toho pana doktora Lesenského, který mi teda řekl, eh, že i hned nasál, protože se to musí ideálně operovat i brzo, eh, aby, aby, to bylo co nejrychleji zfixovaný. ale zároveň eh, měl dovolenou. Eh, další den. Takže on říkal, že by mě i hned druhý den odoperoval, ale jede na dovolenou. Takže mě doporučil dalšímu doktorovi. Ten bohužel taky neměl takhle brzo volno, takže jsem si musel najít další soukromou kliniku, kde, kde berou hned a, a mám jistotu, že vás úplně jako neodbijou. Takže jsem vyrazil do soukromí kliniky pana doktora Štíchy, který zároveň slouží i v motole operuje a založil si tady tu soukromou fyziokliniku, kam jsem vyrazil se všemi rentgenama a on mi všechno potvrdil. Pardon, on mi všechno potvrdil a slíbil mi, že mi zajistí operaci v motole, buď přímo on, anebo tam má kolegu, který je specialista na sportovní, sportovní zranění. Takže panu Štíchovi tady přes video ještě děkuju, kdyby to náhodou viděl, jednokolky ho zajímaly, pak toho operatéra taky, takže kdyby náhodou. Takže jsem odešel z fyziokliniky od pana doktora Štíchy s tím, že se mi ozve s termínem operace, že mi dá vědět. Asi za 2-3 dny mi volal, že on nemůže, ale má kolegu, který se mě ujme takže ten, ten by mě odoperoval. Tak asi za, za dva, tři dny eh, mi zavolal, ať dorazím do nemocnice, kde jsem nastoupil, takový ty klasický eh, předoperační vyšetření, a druhý den ráno jsem šel na sál. Eh, ta operace byla ani ne na hodinku, bylo to snad 40 minut v plné narkóze, kde mě ten kotník se šroubovali k sobě, aby to rozklebení se vrátilo na naspátek. Takže přes tu lítkovou kost projeli dvouma šroubama a stáhli mi ten kotník, aby se nerozjížděl. Ta, ta prasklá lítková kost, jak jsem říkal, ta se neřeší, ta, ta se prostě časem, časem zhojí. A po té operaci jsem, jsem dostal takovou, takovou botu, ortézu, Dobře jsem si, každý den píchal, to byla paráda, jsem si píchal na ředění krve. Už ani nevím, jak dlouho, ale přišlo mi, že jako fak, jako mraky dlouho a mraky injekcí. Jo. Takže každý den na špulit pupek, hvíznout si, si tam injekci. Mně to naštěstí jako nevadí, ale ten, kdo by, jako by to nedokázal, tak, tak se pak jako asi musí jezdit do nemocnice, aby vám, aby vám ty injekci píchaly. To si vůbec nedudu představit. Jestli to jde nějak přes prášky, asi, asi jako ne, ale naštěstí já jsem takový sadjour, takže mi to úplně nevadí. Takže jsem si píchal ty injekce na ředění krve. Ty šrouby tam nezůstaly na furt, ty jsou, ty jsou dočasný, protože je potřeba je pak vyndat po nějaký době, takže pak nastali dalších x rengenů, vždycky jsem šel na kontrolu, podívali se, podívali se, jak to vypadá. Naštěstí asi to nevodnesly vazy, protože magnetická rezonance neproběhla, na rengenu vazy vidět nejsou, takže vazy to snad jako vydržely, až pak jsem si teda, dá se říct, jako vyhádal magnetickou rezonanci, aby zjistili, jestli je tam všechno cajk. To si taky jako prostě kdo... Nenechávejte se prostě odbít, stůjte, stůjte si za svým, když se vám něco nezdá, jděte jinám, nemusíte chodit tomu jednomu doktorovi, existují jiný, jsou i soukromí kliniky, jasně, ta, ta náštěva mě asi stála jako 900 korun, ale jako jedna náštěva k odborníkovi, kde posoudí jakoby rentgen a, a pak pak mě pošl na operaci, jako si myslím, že 900 korun je, je, svatý, než, než chodit k nějakému vyhořelému doktorovi, který, který ordinuje od stolu. Jo? Jako nechat si zmrzačenou nohu, kdybych zůstal u, u toho, u toho blbštajna skladná, tak, tak si to asi jako dobře, dobře vyžeru. No, takže šrouby byly v noze nějakou dobu, a pak byla možnost jakoby vytažení těch šroubů. Zase buď celková anestezie, což je super záhul na celé tělo, anebo pak lokál. Řek mi, že když nejsem takový omdlívač a, a, vydržím to, takže by byl radši, kdyby se ty šrouby vyndaly v lokále. Lokál znamená to, že nejste uspaný komplet, ale umrtví se jenom ta část, kde se operuje, takže se opíchá to místo, u mě to ten, ten kotník, rozřízne se, že jo, prostě tak, tak ty, ty, hlavičky byly i jakoby k, prostě byly cejtit i přes tu kůži, takže žádný hluboký řez, jenom se rozřízne ta kůže a, a vytočí ven dva šrouby. Bylo to bylo to na, já nevím, asi na 40 minut, ale super bylo, že ty šrouby mají i podložky. No a on ty podložky při tom vyndavání ve mně ztratil. Ale naštěstí pak našel. Takže jsem se rozhodl pro ten lokál, nechtěl jsem být uspalej, protože to je zase jít do nemocnice, uspat, počkat tam do dalšího dne, pak zase propouštěcí zpráva. Prostě je to, já nevím, na dva, tři dny. A navíc jako ta anestezie pro tělo dostává jako fakt záhul. A i po těch x rengenech, jo, já jsem měl snad díky tomu asi 10 rengenů, jo, protože vždycky rengenovali i to levý koleno, kde jsem si ho otočil a byl tam nějaký výpotek, tak od kolena dolů tu lítkovou kost a zváš kotník ze, všest, ze všech stran. Takže já, já, jako jsem snad ve tně i svítil. Jo. Takových rengenů jsem si vyžral, že teď už se mi nemůže nic stát, protože máme rentgenů pehafec. A tak i jsem chtěl to tělo trošičku ušetřit, tak jsem řekl, že pojedu do toho lokálu, že se budu snažit nevomdlít. On byl teda pro, pan ve finále mě vlastně doporučil, od pana Štíchy jsem se doktal, dostal panu doktoru, doktoru Koutkovi, který operuje v Motole, takže tam všechno proběhlo. Pak jsem jenom přišel na to vydání, kde jsem prostě v čekárně po nějaký době jsem se s ním přímo domluvil přes SMSky, kdy přijdu. On si mě vzal na takový malý operační sál se sestřičkou, opíchal to místo a začal, začal to vytáčet ven. Nebyla to žádnou akučkou nebo to. Měl, měl klasický, bylo to na hvězdičku, ne, ne Takový Trojhran. já mám, já mám tady, dočky, já mám ty šrouby asi, takovýhle dva šrouby, jo, já nevím jestli to zavostří, očkej, takhle, jo, nevím jestli to vidět, jo, má to takhle klasickou hlavičku, no to není moc vidět, jo, ale takovýhle, takovýhle dva šrouby je to, je to dlouhý asi jako, asi jako prostě prst, jo, ono to vostří na ten můj ksejt. Jo, takže takhle dva, dva, dva šrouby. No a k tomu jsou takovýhle podložky. No to zase, čeká se přikryju k si. Je, Jo, teď je to vidět. Jo, a takovýhle podložky. No a při tom vyndávání, ty, ten, vlastně tohle bylo v kosti, to, to bylo krst a byla tady ta podložka, která byla, která byla na konci toho šroubu takhle. No tak. Jo, teď je to hezky vidět. Jo, a ta podložka byla na konci, takže on, když ten šroub jako vytáčel ven, tak mu to tam v té noze někam žuchlo, žuchla ta podložka, takže znova potřeboval vidět, kde ta podložka je, tak tam měl takový přenosný rentgen, takže si to přitáh, zrentgenoval to, jo, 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 tady je na šách, prostě šťoural se do mě prstem, kleštěma to vytáh jednu, při druhém šroubu samozřejmě ztratil ve mně i tu druhou, takže pak ve mně šťourali druhou podložku. Takže se to docela jako protáhlo. Nebylo to jako cejtit, ale trošku jsem cejtil, jak těma nástrojema břinká do těch kostí. Jo? To, to, maso, to okolo ta kůže, to bylo umrtvený. Ale, ale cítil jsem, jak těma nástrojema brnká mi do těch kostí, protože jak, jak do toho jakoby rejpal a hledal tam tu podložku, tak, tak, prostě se to neslo po těch, po těch kostech a, a, to jako cítit je. Takže jako nevomdel jsem, nebylo to úplně příjemný, ale rozhodně lepší, než, než abych se nechával zase uspat a a, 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 tak. Jako no. takže, takže lokál. No, takže potom vydání e, se rána normálně jako zašije, Dostal jsem náplast a s berlema, s berlema, jsem odešel domů. Postupně jsem, jsem tu nohu zatěžoval, nejdřív jakoby lehce do šlapy, pak fyzioterapie nějaká. Já jsem si spíš jakoby cvičil doma, protože jsme s dančovou oba trenéři, takže, takže, jsem si to fyzio jakoby dělal doma. Mám nějaký eh, elektro, mám doma elektroléčbu, různé mastičky, různé cvičení s gumou, máme i nestabilní plochy doma, hodně mi pomáhala studená a teplá voda, jo, taková ta knajpovka, kde se vlastně ta část těla prokrví a tím se léčí. Jo, takže prostě vařící, nebo vařící snesitelně voda, nechával jsem si to na to týc, pak to přepnout na ledovou a takhle střídačka, a to mi asi jako pomáhalo nejvíc. Tady to je super i na nějaké zranění všech částí těla, protože se to, to, místo cíleně prokrví a tím se právě léčí. Tím, jak tam protéká ta krev, tak, tak, se, to, tak se to tělo léčí. Tak fungují že na tomhle principu veškeré masáže, prohřívací masti, všechno. Je to jenom o tom prokrvit, prokrvit tu část těla a tím, tím se to vyléčí. No, takže takže tak, no. Dneska, dneska je teda 8. března, ne, 10. Dneska je 10. března a od té doby jsem vůbec nejezdil, prodal jsem veškerý jednokolky, ty velký, nechal jsem si jenom tady malýho šmudlu v autě nebo na takový pojezd. A byl jsem nějak tak jako rozhodnutý, že, že už asi nechci, nechci jakoby jezdit, ale jak je vidět, tak jsem to dlouho nevydržel. Takže, takže se vracím k jednokolkám, nebudu tolik jakoby kravit, aspoň ne teď. Budu jezdit rozumněji, žádný skoky, žádný extrémy, aspoň zatím teda. Byla to taková škola, taková škola hlavně psychiky. To tělo to asi zvládlo dobře, ale ta psychika jako utrpěla poměrně dost, takže, takže se mi hlavou honily různé myšky i po té operaci. Jsem měl nějaký záchvat jakoby paniky, kde jsem málem omdlel, nevěděli, co, co, co se mnou. Jako. Měl jsem hrozně vysoký tep, měl jsem hrozně vysoký tlak, ale, ale prostě asi to byla psychika, nic, nic prostě nezjistili. Takže, takže jsem si to spíš jako odnes psychicky, kde jsem se s tím nějak musel, uh, musel poprat. Takže, takže, to bylo jako ústý. No, uh, asi to je všechno. Zmínil jsem, zmínil jsem ty... Jo, ten mikrofon. Zmínil jsem ty, ty doktory toho Blbštajna skladná, takže znova prosím, kdyby se vám cokoliv jako stalo, a nezdálo se vám to, nenechávejte se odbít, existuje mraky doktorů, můžete si kamkoliv dojet, ne všichni se musí platit, můžete, můžete, asi i nám, nebo i, i ty soukromé kliniky, nejsou to žádný úplně šílený rakety, jenom posoudit, aby, aby vám řekli názor, nenechte to být, je to, je to vaše zdraví, starejte se o sebe. No, takže tak, no, takže takže docela sranda. Tak já doufám, že jsem to srnul nějak tak jako rozumně, noha už vypadá cajk, jako prostě to bolí, otejká to. Asi to už nikdy nebude úplně super, ale jako můžu chodit, zkoušel jsem i lehce běhat, takový ten pomalej indiánský běh. Už zvládnu i víc kilometrů, no a zkusím se k těm jednokolkám přeci jenom vrátit. té chrániče všechny a, a rozumně. A poslouchat svoje tělo. Já jsem, já jsem, tam asi už byl jako fakt jako unavený. Možná bych to i jako ustál, tu takovouhle prostě vtipnou držku, ale jak už jsem byl asi, asi jako unavený a ty nohy byly, byly vyšťavený, tak, tak jsem prostě padnul takhle, takhle nešikovně kde jsem si kecnul na prdel a otočil jsem si ty špičky v tom, v té hlíně, v obě dvě a, a a bylo to v kopru, no. Hm? Tak tak, no. Žena, žena kvůli mě neletěla na vytouženou dovolenou, na kterou měla odlítat hned za dva dny po tom jim zranění. Měla letět do Egypta za delfínama, takže její vysněnou dovolenou jsem jí takhle pěkně pokák, takže to bych jí chtěl ještě jako poděkovat že se mnou zůstala doma a, a, jako, a s, jako vážím, si, vážím, si, toho, co, co pro mě udělala. No. Nemusela tu asi být, šlo to, šlo to zvládnout i jako bez ní, ale nedostal jsem ani žádný uh, nějaké jako CRS, prostě to vzala. Takže tím bych jí chtěl jako poděkovat a, a tak no. Takže tož etapa snad ukončená, zlámaná, zlámaná hnáta šrouby e, o oslo doktor a, a já nevím co všechno. A teď už snad budou jenom veselější videa. A snad se někdy uvidíme. Tak jo, tak čau.